Zdravím vás, přátelé. Dneska jsem si pro vás připravil knižní recenzi, a to na knížku z našich luhů a hájů od Michala Březiny, Zlé časy. Myslím si, že je dost pěkná obálka. Tak, Zlé časy jsou humoristickým sci-fi románem, ve kterém je hlavním motivem cestování v čase. Příběh vypráví o Dušanu Vofírkovi, který se nechá naverbovat takovou tajnou agenturou a má za úkol odjet do Chorvatska, tam splnit nějakou misi, o které úplně nezná podrobnosti, a získat tajnou dokumentaci. No a ty dokumenty jsou prozradím teda o cestování časem. Bohužel, samozřejmě, jak to tak v příbězích bývá, tak se všechno nepovede, jak má. No a Ofírek má první problém. Nicméně se zjistí, že Ofírek zvládá to cestování časem. Protože Dušan Ofírek je hrozný vůl. Dušan Ofírek je doslova hovado. A právě protože má takovou jako nižší inteligenci, tak mu to cestování časem nedělá problém. Ano, v tomhle příběhu jde o to, že velmi inteligentní lidé nemohou často cestovat tolik časem jako ty jednodušší. A z toho důvodu je Dušan Ofírek ideálním kandidátem na další mise. Je poslán do středověku, do období vlády Karla IV., kde má za úkol dělat fotografii. To je všechno. No ale hádejte. Dušan Ofírek celou situaci totálně posere. A když se to nezdá, tak vlastně svým jediným činem dokáže zvrátit chod celé budoucnosti. On se teda s tím se vrátí do současnosti, ale už je jiná. A on má za úkol vlastně to zase jako zvrátit. A tak začíná tak taková jako nekonečná cesta časem. A v případě Dušana Ofírka jde potom do budoucnosti. Třeba o 100 let dopředu, pak o 200, pak o několik tisíc, o desítky tisíc. A dostane se až do roku 1 000 000. Všechno, co z toho odehrává, vlastně on cestuje jako na jednom místě, takže vlastně v Praze. Tady si představte Prahu v roce 1 000 000. No, je úplně jiná, to prozradí. Dušan Ofírek teda, nejenom, že teda zkazil tu jednu misi v minulosti, on tak nějak se mu ty průšvihy kupěj a v podstatě kdykoliv se jako někde v tom čase zastaví, tak vždycky něco provede. Takže se vlastně ty problémy nebalujou a ve výsledku tím jediným úkolem v této knížce je, že Dušan Ofírek musí všechno dát zpátky do pořádku. Jak jsem říkal, tak Dušan Ofírek je vůl, strašný hovado a jako jednodušší. Ale to neznamená, že je vyloženě hloupej. Já už v psaný recenzi, kterou teda dám do popisku, jsem psal, že mi ta knížka nebo ten příběh toho Ofírka připomíná lehce slavného Švejka. Jo. Ten Dušan Ofírek je takový ten typický švejkovský Čech a svýho šefa totálně štve a má právě talent na to štvát i ostatní lidi. A i když je hrozný vůl, tak je vlastně strašně úžasný. Budete mu hrozně fandit a ten jeho charakter je prostě kouzelný. Vlastně mě si osobně jakoby omotal kolem prstu a on má dobrý srdce. Je takový houževnatý, nikdy nic nevzdává a je to prostě dobrý hrdina. Je to, já říkám, tím, že teda je hrozný vůl, tak teda dochází hodně často k velmi komickým situacím, což je úkol, že to humoristický sci-fi, že jo. Prozradím, že ještě on v roce 1 000 000 získá takového svého parťáka, což bude taková zvláštní bytost, a neřeknu přesně, co to je. Jmenuje se Tančak a
to je další sympoš a budete mít dalšího týpka, kterým budete hrozně fandit. Ta knížka působí ne jako veselé, ale působí strašně pozitivně, působí tak, že přečtení budete mít dobrou náladu. Už teda nejenom díky teda vtipům, ale tím, jak ten příběh furt frčí jako rychle dopředu a je dostatečně propracovaný na to, abyste si ho užili. A i když je to vlastně místy jako hodně, hodně legrační, hodně přehnaný, tak furt tam jsou i dobrý ty sci-fi prvky a i ten přístup k tomu samotnému cestování v čase. Že je to furt i solidní sci-fičko o cestování v čase. Já musím říct, že nejsem překvapený, že to je dobrý, protože Michal Březina už v minulosti v tomhle tom žánru napsal knížku, která mě hodně bavila, byl to Měsíční deník. A ten byl, řekněme, ještě víc přehnaný, ještě víc praštěný, ale nebyl tak konzistentní a nebyl tak dobře popracovaný. Tady už jde vidět u zlých časů, že Michal Březina je dneska lepší autor a ta knížka má prostě dobře udělaný příběh. A i když tam je plno věcí přehnaných, je to vlastně strašná ptákovina místy, tak tráva hlavu a patu a až do konce budete napjatý. Michal Březina jednou trošku žánrově vybočil a to s knížkou Do smrti daleko, která ve té taky je teda nějaký samozřejmě humor, ale to je takový trošku zvláštní thriller, povídkovej. A je hodně dobrý, přesto já osobně razím ten názor, že autorovi líp sedí ta humoristická poloha, kde teda ten text působí strašně uvolněně, strašně, takže i toho autora to opravdu hrozně bavilo. Je to spousta nápadů. A spousta nápadů, jako myslím, že je to hodně detailů, hodně takových menších vtípků, detailů, který si prostě užijete, už jenom z toho důvodu, že se to vlastně furt odehrává, když to řeknu, v jiné lokalitě. Když nepočítáme vyjde do Chorvatska. Takže já jednoznačně musím říct, že jsem z té knížky doznačený. Myslím si, že jako nejsem největší čtenář na světě, znám lidi, kteří čtou dvakrát až třikrát víc knížek za rok než já. Přesto si myslím, že teda čtu dost, ale už se mi málo kdy stává, že by mě nějaká knížka takhle chytla, že opravdu jsem se těšil na každou další stránku. A vím, že samozřejmě recenze má ukázat i nějaký ty negativní věci, ale já jsem tady opravdu z toho opravdu víc než spokojený prostě. Možná by se dalo říct, že ty druhý půlce ne, že by to ztratilo šťávu, to ne, ale že v začátku se samozřejmě nadšený jste úplně z toho mimo, jak vlastně všechno nový, jak objevuje ty nový časy, ty nový světy a je tam, jakoby řekl, možná i takové nejlepší fóry. Ale zase potom v té druhé polovině prostě dobrý to, že je to napínavý a chcete vědět, jak to dopadne. Takže se úplně nedá říct, že by jako byla špatná nebo slabší ta druhá půlka. Spíš jenom dobrá z jiných důvodů a dobrá je teda hlavně především to, že už jste napjatý, jak to skončí, jste zvědaví. Fandíte tomu, těm hlavním hrdinům, aby to dobře dopadlo. Závěrem musím říct, za časy je vynikající humoristický sci-fi román, kterýmu já vlastně nemám pořádně co vytknout. Protože to, co dělá, to, co má dělat hlavně, tak dělá úplně úžasně a to je pobavit. Zasmějte se u toho a zároveň dostanete napínavý příběh. Není to... Michal Březina tady objevil Ameriku, vlastně příběhu o cestování časem. Samozřejmě těch humoristických je celá řada. V tomhle směru to není nějak extra originální. Na druhou stránku k tomu přistoupil po svým a já bych řekl takzvaně opravdu česky. Furt znova a znova zopáknu tu švejkovinu tady. Já ji tady prostě totálně vidím. A v tomhle tom se to třeba odlišuje oproti jiným dílům. A v tomhle tom to je, jako je taková možná největší síla. Takže Zlé časy od Michala Březiny, moc a moc doporučuji, skvělá knížka, myslím si, že se určitě objeví v nějakým mým výběru toho za tenhle ten rok, protože
taky do knížky mě baví. Chtěl bych je číst i další takový. Vím, že Michal Březina letos vydá ještě jednu knížku u Golden Dog. A myslím si, jako nevím, jaká bude. Bude to taková možná víc akčňárna. A to je v této recenzi ode mě všechno. A mějte se hezky. A zase u nějaký další naviděnou.